hlavně chci připomenout ten novej Nehalem, novej nejnovější procesor od Intelu s označením Intel Core i7, který vidíte tam v těch třech vitrínách. A je tam taky notebook s prvním čtyřjádrovým procesorem od Intelu, samozřejmě notebook značky Asus. G71, kterou můžete vyhrát. Jak na tom? Teď nevím, jestli jste byli tam na začátku té herní zóny. Tam při tom vstupu, kudy chodí hráči, tak tam jsou malé vizitky a tam je přesné označení adresy internetové stránky, kde se můžete dneska do 24. hodiny registrovat a vyhrát právě tady tenhle ten notebook G71 speciální hráčského Asusu. Ta stránka je www.asusweb.cz/, název turnaje tedy VGT/soutěž. Takže to nezapomeňte dneska ještě stihnout a my jdeme hrát. Dobře, my dáme ještě trošku času klukům, až si ošahají toho Quake 3 a to, co vlastně hodně vidíte na plátnech, je trailer na hru Rage, která je úplně nový konzilný ID software, kde se jedná o hru v post-apokalyptickém období, kromě střílení budete moc cestit takovýto budíky, takže si myslím, že se máme na co těšit, tahle hra bude využívat úplně nový engine ID Tech 5 a my se zatím připravíme a začne nám druhá mapa v tom automáčku. Já ještě doplňuji, že stále nám probíhá soutěž se simulátorem F1, tam u stánku Kensington, takže pokud do 11 hodin to tam stihnete odjet, nejrychleji za to jedno kolo na té F1, tak máte šanci 5 nejrychlejších časů vyhrát krásný ceny právě od firmy Kensington. A já tuším, že jsme rozdávali asi především myšku asi za nějakých 1800, která je nejenom obyčejná, ale z druhé strany taky multimediální ovladač. Něco jako dálkový ovládání k televizi, a bez toho se dneska prostě nehne. Jinak u toho videa v podstatě se jedná o in-game záběry, takže žádný post-processing u toho videa neprobíhal, takže doufám, že se nadejště těšíte stejně jako my. A nám mezi tím začalo to FFAčko na mapě Proprietary DM6 a vidíme zde desítku dalších hráčů, kteří se pokusí vybojovat ceny od našich sponzorů, kterými jsou Asus a Intel. My sledujeme hru z pohledu Barta, nebo Berta spíš. Vidíme, že Bert se dostal do vedení, tady z Brokovnicí se snaží hlídat ten centrál a řekněme tu prostřední patro, který se tam nachází. V téhle mapě hráči mají k dispozici červené brnění, žluté brnění a megu, takže kromě těch zbraní, které se zde povalují, řekněme na provařených místech, tak si můžou pomoci hráčům právě tady těma itemama. Bart tady objevil kolem Shardu, tam ze zadu dostal zásah šaftem, takže my se podíváme dál a zkusíme najít třeba Jakea, který tady teď vybaven Brokovnicí čelí nájezdu tří hráčů. Vidíte, že většinou z těch hráčů má teď ty filky právě, protože nemají dostatek zbraní, které by mohli použít, i když vidíte, že z každého toho borce vždycky vypadne zbraň, kterou aktuálně používá. A souboj Brokovnice proti, co tam máme, Plasmu. Výborná práce Jakea, vidíte, že hned další čtyři hráči se tam objevili. Takže já jsem dostal informaci, že po tady tom zápase si dáme ještě jedno kolo Quake 3 FFáček a poté se představí hra Trackmania, takže si vybraní hráči a vybraní účastníci tady v pavilonu celé budou moc zahrát Formulky a my se vrátíme zpátky vlastně do toho probíhajícího zápasu. Podíváme se na Super Mario, jak se mu daří, tak se střetl se svou plazmou proti šaftu, bohužel tam v tom souboji podlehl, ale teď mi se podařilo sebrat dva šafty a i kon tam MČka pro nás sleduje, který vlastně je vybaven pouze tou mašinou, takže Super Mario by se podařilo svého soupeře zabít. A vidíte, že teď s tím šaftem opravdu úřaduje a tady to byla nádherná Super Mariova práce. V podstatě gratulujeme k tomuhle výkonu. My vidíme, že tentokrát máme to FFáčku trošku zdrobnější. MJ vede se 17 body, Fox a Super Mario jsou shodně na druhém místě z body 15. My se zkusíme podívat, jak se Foxovi daří. Fox tam má megu, takže kdyby se rozhodl z ní sebrat, tak se mu připočte 100 bodů k náhodnotu zdraví. Tady to byl nádherný granát, ale vidíte, že Fox ani tu megu nepotřebuje, takže teď on za to zaplatil takhle životem, dostal raketou do zad. A vidíte ale, že mu to opravdu nevadí, protože s tím šaftem umí. Vypadá to, že Fox tady tu hru už nikdy hrál. Já
jenom doufám, že nepřijel ze Švédska, protože to by bylo hodně, hodně. Vidíte, že obou hráčům tam došla munice, takže se pak museli rozhodnout propojit právě tou pilkou. Oni ostatně ani jinou volbu neměli, protože jiné zbraně nedisponovali. Fox tam teď zezadu zkosil šaftem jednou ze svých soupeřů a teď už vybaven mešinou, tam pro nás sleduje Berta, ten je vybaven megou, takže to bude pro Foxe docela těžký. My se teď přepneme na MJK, což je současný lídr v téhle mapě. Vidíte, že tam má hned tři hráče, ale Smiley to tam docela vyčistil, takže na MJK tam zbyl pouze jeden bod, který si mohl připsat. Takže posledné spolu se vrací do centrálu, tam už je opět přehršel hráčů a Anček tam moc dlouho nevydržel. Teď tam boje proti třem borcům. Víte, že ta munice opravdu nic není toho. Vlastně každý hráč se narodí s 50 řekněme, střelami, které má ve svém machine gunu. Takže je důležité hned po tom respawnu si zkusit najít nějakou další zbraň, která kromě toho, že dává větší damage, tak vám umožňuje pokrývat ty vaše prostory. Tady to byla nádherná vrchovnice, který ten Unlucky tam dostal hned dvě, jednu po svém respawnu a druhou po té, co udělal další asi dva nebo tři kroky. A MJK tam se snažil dodělat R-ko, ale bohužel tam přivítla raketa a na první místě skončil Fox, MJK druhý a Super Mario třetí. Takže my si dáme tady tu mapu ještě jednou a poté se vrhneme na třetí mapu. Dáme jim pistol a pak měníme desítku, jo? Ještě 10 lidí. A potom měníme desítku, jo? Dáme sledování a druhé mapy naší druhé desítky. Pohledem na Unluckyho, ten byl opravdu nešťastný, takže dostal hned z začátku frak, ale teď už tam pro následuje Super Mario a podařilo se mu vystřílet brokovnici, která se mu určitě bude hodit. Smiley se tam snaží propracovat k tomu žlutému brnění a vidíte, že tu brokovnici Unlucky využívá úplně výborně. Připočítal si tam další body a teď už musí utíkat před Jakem, který to tam trofil šaftem, ale vidíte, že v tom FFAčku je opravdu těsno, takže jakmile zahnul Unlucky za rok, tam potkal dalšího hráče a teď si naštěstí vystřídal Rail. Unlucky mířil hodně dobře do toho davu, ale bohužel tam někdo stihl vystřelit tu raketu dřív, takže jeho Rail tam proletl úplně na prázdno. Podíváme na hráče, který nemá Nick BM-ko. Ten tam bojuje teď s Foxem a Fox byl na jeho síly. Ale vidíte, že BM-ko nic nevzdává, teď se tam stal součástí obrovského masakru. Tam asi 4 nebo 5 hráčů to bylo na jednom místě během jedné vteřiny. Tak to v hráčkách vypadá, ale vidíte, že teď si BM-ko přepsal excellent za to, že tam vykropil ten dav dvou hráčů. Ale vidíte, že u těch sloupků tam je opravdu těsno. BM to navíc hned po svém respawnu opět čelí Foxovi a tentokrát se mu podařilo vrátit mu ten předchozí souboj a z 10 healthy, které mu zbyly, si připsal svůj 6. frak. My vidíme, že Unlucky hodně zabojoval, teď to vlastně ze začátku té mapy je ve vedení se 13 body, Fox CZ je na místě druhém a Super Mario se dělí se Smileykem, teď už ne, Smileyk je třetí. Tak já si hned pozvu další desítku hráčů na další FFáčko. Budou vyhlášeny výsledky našich soutěží, které Petr vyhlásil před malou chvílí. A my pak budeme pokračovat třetí mapou v FFáčkách Fakeovy trojce.
My teď sledujeme Smilíka, ten tam s plazmou vyřešil docela dobře situaci u toho žlutého brnění, navíc se přepsal další trak a teď to používá šaft na to, aby pokropil další borce. Podařil jsem tam Supermania zneškodnit právě tím šaftem. Výhoda toho šaftu je, že v podstatě kam vy míříte, tam opravdu ten paprsek střílí. Jediné omezení je v tom, že šaft má, řekněme, omezený dosah, takže si nemůžete střílet celou mapu, na rozdíl třeba od railu, který zase má kompenzaci v tom, že trvá docela dlouho, než se neslova nabije. Smilík tam zatlačil Beretta do rohu a tomu se však podařilo vymanit a teď se oba hráči navzájem zabili Pumlova. Výborný, to je skvělá práce toho hráčů. Tak, my se teď podíváme na výrok. Skalán dotáčela k červenému brnění, vypadá, že ho nepotřebuje, protože je opravdu hustý. A tak se rozhodl vrátit zpátky do toho centrálu, tam nemůže ani najít žádného soupeře, teď po tomhle jumperu se dostanete na pozici, kde je Railgun. V podstatě v týmové hře je tady to jedna z těch nejvytíženějších pozic, protože Rail je velice nebezpečný a všichni hráči, kteří hrají trošku déle Quake a Trojku, tak si tím Railem dokáže nadělat velkou nepletu. Super Mario tam hlásí, že kvart bude za chvilinku, ale to bohužel v Páčku není pravda, i když si myslím, že by to hodně přispělo k zajímavosti této mapy. Si tam sebral granátomet, ale vyčistil si tam prostor právě před těmi šínou. Možná trošku třeba použít tu raketu, ale v podstatě to, ten typ je takový, že jakmile si seberete lepší zbraň než je mešina, což je všechny, tak se doporučuje přepnout. Tady to byl už druhý kubol podání roka. Víme, že Rokovi se daří, má 16 bodů, ale na prvním místě je Unlucky. A my se podíváme na právě jeho pohled, jestli to stihneme. Protože Amak je opravdu úřaduje v téhle druhé mapě. Unlucky, Jake a Fox. A já musím konstatovat, že to druhý FFAčko nám vyhrává Fox, protože v první mapě skončil na prvním místě a v druhé mapě na místě třetí. Možná nějaká special prize pro Unluckyho, protože ta druhá mapa byla z jeho kolegu opravdu skvělá. Ještě mapu? Takže vyhlásíme teď vítěze, tím se stal Fox a možná special prize pro Unluckyho, protože je opravdu dobrý výkon. Já předám mikrofon Petrovi, bude vyhlášen výsledků a dalších 10 borců bych poprosil na pódium. Tak ještě ale nikam nechoďte, borci, vy každý den, co dostanete, tak ještě zůstaňte sedět. Fox je který? Foxy, gratulace, dobrá práce. Hele, potles pro Foxy, jo, teď tady podrtil. Protelantická myška, Unlucky, fleška do Bigova, já myslím, že to se hodí, takže dík. A kluci, vy každý dostáváte tady klíčenku, ale pojďte si to rozebrat, jo, protože na to nemám nervy. Takže každý si vemte jednu. A já mezi tím bych si vás dovolil pozvat ke stánku Extra Publishing, Extra Hardware, který se nachází po pravé straně. Tady tenhle hlavní stage, ale za těma obrazovkama. Protože tam asi za 3 minuty, jo, 5 minut, chlapy už tam jsou nachystaný, už to tam hladí, tak za 5 minut by tam měli začít přetaktování procesorů tekutým busíkem a zkusit překonat ten jejich český rekord, který už tady minimálně 2x překonali, takže i tentokrát budou mít příležitost. A u stánku Extra Hardware máte taky možnost podívat se na počítač ve vodě, když vám to není voda, on je takový speciální průvodnej olej. Takže overclocking přes 5 GB zvládnu naprosto bez problému.